trápí. Trápí mě možná smrt. Ano, i smrt může lidem zamotat hlavu. Prozraďte mi prosím, jakého jste znamení? Bík. Ano, bík, již se napojuji na vesmírné síly. A jaký den jste se narodil? Asi ve středu, už si to moc nepamatuju. Ne, myslím jako kolikátého. Jo, a šestýho. No ano, vaše matka byla jistě vodnář, že? Ne, váhy. A jistě. Co vás přesně trápí? No, chci vědět, jestli mě zabije výbuch. Ach tak, a trápí vás to už dlouho? Nijak zvlášť. Dobře, podívám se do křišťálové koule. Dívám se do křišťálové koule. A co tam vidíte? Zatím nic, samé lepé tvary. Soustřeďte se prosím na svoji otázku. Já se soustředím. Nemluvte prosím, soustřeďte se na svoji otázku. Prosím, jaká je vaše oblíbená barva? Haló, jste tam? Jo, jen se soustředím. Výborně. Jen tak dál, už se to začíná vyjasňovat. Sakra. Co se děje? Nic, jen se nám přerušilo vesmírné spojení. Posečkejte moment. Jo, jasně, to nehoří. Zatím. Tak kde jsme to přestali, čumáčku? Prosím. Teda vy voláte kvůli věžbě, že? Ano. Kdybyste snímal karty jakou rukou? V tuhle chvíli raději pravou. Už to všechno vidím. Váš otec je zajisté rak. Ano. Fakt? Teda... Ano, už to všechno jasně vidím. Svoji lásku potkáte opravdu brzy. Tak teda děkuju. Mé trápení úplně vyprchalo a co jsem potřeboval, to jsem se dozvěděl. Není zač. A zavolejte zas. Haló, mám dobře pyrotechnika? Jasně, s čím potřebujete pomoct? No, mám tu bombu. A je nějaká zvlášť? Ne, taková klasická poštovní bomba. Tak přestříněte ten modrý drát. Ten tu nemám. Tak červený. Je to jen zelený a žlutej. Chcípni! Prosím. Nic. To nebylo na vás. A máte podezření na někoho, kdo vám ji poslal? No, možná bývá přítelkyně. Měla takovou výbušnou povahu. Aha. Tak co mám dělat?
Myslím s tou bombou. Jo, tak to nevím. A nechcete přece jenom zkusit ten modrý drát? Jak už jsem řekl, ten tu není. Chlape. S váma je to těžký, my za to ani nechcete pomoct. Ještě jedno vám říkám, je tu žlutej a zelený drát. No tohle není můj problém, u mě to není. Tak já vám teda děkuji, asi si poradím sám. Dobře. Zmizni, hejzle. No to si dělaj prd...